Chybí vám návštěvy koncertů, divadel a kin? Chybí vám ten šum diváků v sále před představením a napětí, když sál potemní? Chybí vám prostě kultura? Jsem Martin Rachman a vítám vás u dalšího dílu podcastu Česká televize. Vítám vás u podcastu Kavky. Tenhle díl je o projektech, které i během náročné doby covidové pomáhaly a pomáhají udržovat českou kulturu naživu. Ve studiu mám dva významné hosty, a to ředitele ČT Art Tomáše Motla, dobrý den, a režiséra filmového divadelního televizního a producenta Viktora Touše, vítám vás. Dobrý, dobrý, den. Den, dobrý den. Tak kdy kultura chyběla vám osobně? Neptám se na vaše pracovní povinnosti, ptám se na, na, na váš osobní život. Za ten poslední rok kolikrát jste si řekli, že teď už se to nedá vydržet, že nutně potřebujete do kina nebo do divadla? No, tak, když opravdu nemůžu, nemůžu, nemůžu mluvit o tom pracovním životě, protože kulturou jsou, jsem odklopený vlastně každý den, tak je to vlastně něco, co chybí obrovským způsobem. Já vlastně teďka, když jezdím třeba autem nebo, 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 nebo jdu kolem nějakých třeba filmových sálů nebo koncertních, filmových, nebo kina a filmových sálů, tak vlastně se mi potom strašně moc stejská, protože ta energie, která vlastně je při tom sdílení, při tom, že sedíte s ostatními lidmi, že slyšíte to, ten potlesk, že si můžete o tom popovídat, tak to prostě chybí jako strašně. Jo? Já myslím, že se na tom shodne každý, kdo se v kultuře pohybuje, kdo se jí zabývá, kdo ji vytváří, že prostě něco takového, takového prostě chybí, chybí moc a moc. Sdílené emoce chybí. Předpokládám, že i Viktoru Taušovi. Samozřejmě já, já m, úplně souhlasím s panem ředitelem, já, já byť jsem nikdy v životě e, nepracoval tolik jako t, e, poslední rok, e, e, nikdy jsem vlastně nebyl v takové míře doslova každý den součástí živé kultury, tak mi e, paradoxně ve stejný čas nikdy e, nechyběla tolik jako tento rok. <laughs> Pane Tomši, proč e, jste měl ten uplynulý rok, ten covidový rok, tolik práce? Protože někteří umělci, herci, zpěváci třeba využili ten čas k tomu, aby se zastavili, aby si odpočinuli, aby sebrali nějakou novou, novou chuť do práce, možná inspiraci, ale vy jste se vrhnul do práce ještě ve větší míře než, než do té doby. Ty důvody byly dva. Prvním bylo to, že mě pandemie zastihla v čase, kdy jsem měl hrát dlouhý blok představení Amerikánka na pražské scéně Jatka 78 a já se v životě nacházím v takovém místě, kdy kdybych se měl nějak označit, tak se považuji především za vypravěče příběhu Amerikánky. A vyprávět ten příběh je pro mě důležitější, než to, jakým způsobem ho vyprávět. To znamená, ve chvilku, kdy nebylo možné ho hrát na divadle, jsem se okamžitě začal zabývat tím, jakým jiným způsobem ho sdílet s lidmi. A tím druhým důvodem byl nějaký pocit povinnosti, jo? protože co mě od počátku na té pandemii děsilo nejvíc je to, jakým způsobem nám byla komunikována. Nám to bylo komunikováno skrze strach počty mrtvých jo, nějaký hruzy z toho, že blížní mi může být vrahem. No, a já jsem tu živou kulturu vnímal jako zásadní protiváhu k téhle komunikaci, protože živá kultura představuje emotivně sdílený prožitek a tedy nám říká: "Ano, situace je vážná, ale můžeme tím projít spolu." Se Stačí, Stačí to všechno jenom vydržet. Kdy si šéf ČT Art řekl, tohle je něco, co bude trvat asi dlouho a je třeba na to reagovat. To znamená, kdy jste začali upravovat program ČT Art tak, abyste kulturu dostali tedy klidem alespoň přes televizní obrazovku. To je dobrá otázka, protože my jsme si v tu chvíli, v tom prvním momentu vůbec neříkali, že to bude trvat dlouho. My jsme si mysleli, že to bude prostě na, na měsíc, na dva. Byl to samozřejmě šok, všechno se zavřelo ze dne na den, nebo ze dne, z týdne na týden, možná ze dne na den. A vlastně tam najednou jako nastal takový okamžik, kdy začaly se rušit natáčení, je na to potřeba dívat i z toho televizního hlediska, že to není jenom o tom, co vysíláte, ale co vyrábíte, to znamená, že spousta věcí odpadala, najednou lidi neměli kam chodit a pro nás vlastně byly důležitý dva momenty, ten první, je, že vlastně tady byla velká skupina ohrožená, nebo možná nevím, jestli je to správný slovo, ale jako vůbec celý segment kulturní, který najednou jako svým způsobem neměl, neměl tu, tu možnost svoji práci ukazovat. A druhá stejně tak ohrožená skupina byli diváci, jo, protože najednou se jim zavřela možnost prostě chodit do divadel, do galerii, do kin. Ze dne na den. Ze dne na den v podstatě. A vlastně samozřejmě pro televizi a pro, pro ČT Art je to publikum velmi významné, protože to jsou naši koncernáři a těm, těm nějakým způsobem vlastně musíme ukazovat. Tak my jsme okamžitě změnili schéma a začali jsme vlastně tam přidávat eh, různé záznamy eh, divadel, oper, koncertů, bylo to velmi narychlo. Jenom loni jsme třeba vysílali 280 jako, jako záznamů záznamu živého umění, ale hned začali přemýšlet, vlastně jakým způsobem bychom mohli i tu živou kulturu vlastně dostat, dostat k lidem. Tak které, jsme, pardon, které divadlo bylo první, které se ozvalo a řeklo: pane Motle, máme tady takové představení, pošlete kamery a my to odvysíláme ono, ono zahráme to nebyl, na život. Ono to nebylo tak, že by se ozvalo. My jsme v podstatě začali komunikovat, že jo? ale to první bylo zajímavé, že jsme udělali vlastně něco my chtěli udělat, aby to bylo nějakým způsobem vlastně i, i divácky atraktivní, tak jsme vstoupili do komunikace se studiem 2 a Eva Holubová vlastně ze svojí uh, one, woman one, one Woman Show hvězda, tak nastoupila. Bylo zajímavé, že to musela oprášit, protože už to dlouho nehrála, nebo už to vlastně na tom repertoáru nebylo. A my jsme vlastně opravdu z týdne na týden nějakým způsobem to zorganizovali. A bylo to svým způsobem, já vlastně se k tomu po tom roce, když se vrátím, vlastně bizarní. Jo? Protože na jednu stranu ona tam vlastně uh, celou dobu vystupuje sama, je to komedie a odpovědí uh, jejímu hraní a jejímu humoru je ticho. Absolutně. A to si myslím, že muselo být teda strašně těžké jako v tom přímém přenosu. Na druhou stranu diváci to ocenili a vlastně ten přenos, přímý přenos se stal vlastně nejsledovanějším přímým přenosem v historii artu do té doby. Myslím tu zemským, což si myslím, že ukázalo vlastně opravdu tu, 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 sílu té situace, sílu toho momentu, sílu vlastně té společenské tehdejší atmosféry, která samozřejmě se za ten rok jako proměnila, ale tehdy to jako padlo opravdu na úrodnou půdu. A já tam k tomu přidám ještě tu důležitost té, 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 kultury, která mně přijde, že možná byla mnohdy, mnohdy podceňována ale do těch politických otázek se pouštět, nebudem kultura, prostě není volnočasová aktivita, na tom se shodneme všichni. Pane Touši, vaše, vaše zkušenost právě s herci, vy jste ve filmech naživo, ve vašem projektu, začali právě s amerikánkou v několika různých prostředích. Jak se hrálo vašim herečkám, když měli právě možnost jenom komunikovat s vámi, s kameramanem z Techniky na place, ale nebyl tam ten kontakt s divákem? pro mě bylo důležitý, byl důležitý právě ten živý přenos. Jo, jsme byli jako t, nesmírně vděční české televizi za to, že přicházela s tím množstvím záznamů jako a udržovala tak v divadlo v povědomí lidí. Pro nás bylo důležitý právě to živé sdílení. A začali jsme proto hledat formy, jakým způsobem skrze obrazovku nebo internet lidem zprostředkovat skutečně emocionální prožitek sdílení živé kultury. Jo. Což je u těch záznamů, ať jsou jakkoliv dokonale udělaný v té standardní technologii, jako s kterou s nimi televize po celém světě pracuje desítky let, jako tak je to vždycky přeci jenom nějaká redukce toho emocionálního prožitku směrem k informaci. Jo. A vzhledem k tomu, že já jsem primárně filmař, tak jsme začali hledat filmové výrazové prostředky. Vlastně jsme se obrátili k nádherné historii. V televizi se v 50. letech před vynálezem záznamového formátu zrodila formát televize na živo, a z které potom vyrostla celá generace nejvýraznějších režisérů 60. a 70. let filmových a zrodily se ty kinematografické živé formy. A my jsme začali jako tedy pracovat s touhle technologií a tedy ta divácká živá zkušenost byla daleko více kinematografická než divadelní. Jo, zůstalo to živý, živé umění, ale daleko, víc, daleko, více vyprávěné skrze kinematografii, než skrze snahu zprostředkovat divadlo. My jsme se ho nesnažili nahradit, my jsme se pokusili přijít s alternativou. A já měl to štěstí, že jsem začínal tu formu artikulovat právě s Terezou Rambáliškou Křenkovou, což jsou obě filmové herečky. Ano, takže vlastně tam ta absence diváka na place nebyla, nebo v divadle, nebo v tom prostředí, ve kterém jste Amerikánku hráli, tak nebyla asi tak, tak velká. Nebyla, nebyla, nebyla. A my, my jsme jako právě ten, ten film naživo je mezi jako těma ostatními formáty výjimečný tím, že jsme vzali to divadelní představení a inscenovali ho po každé v jiném prostředí mimo divadlo. V lepším případě, no v těch případech, kdy se to povedlo jako v prostředí, které redefinovali Téma té původní inscenace. Jo? To znamená, oni se ocitli v úplně novém prostředí, museli, které inspirovalo její herecký projev. A, a samozřejmě ten adrenalin toho, že, že se na ně v tu chvíli dívají tisíce lidí, jako je, je tak ohromný, že, že jsme vlastně tu, tu, tu přítomnost diváka na place cítili až fyzicky. My jsme zmínili tedy ať už Amerikánku nebo Hvězdu ve, v divadle Studio 2. To jsou projekty, které už měly po premiéře. Kdy se začaly na ČT Art ozývat divadla s tím, že by uvedli premiéru exkluzivně tedy ve vysílání ČT Artu? Uh, tak v uh, podstatě já bych ještě možná možná před těmi divadly předsunul, uh, předsunul uh, koncerty, protože vlastně hned poté po té hvězdě následovala naše taková dohoda s Českou Filharmonií, že bychom mohli udělat nějaké, nějaké koncerty, které by měly ještě charitativní podtext. A na tom jaře jsme odvysílali vlastně sérii takových čtyř, čtyř koncertů Česká Filharmonie živě u vás, což byla vlastně taky neskutečná věc, protože na tom prvním se vybralo tehdy na zdravotníky opravdu několik milionů korun, což byl vlastně neuvěřitelný úspěch. A byl to taky zážitek, na který do dneška nezapomenu, protože vidět prázdné Rudolfinum, vidět tam hráče, kteří musí stát prostě pět metrů od sebe, polovina z nich musí mít na sobě roušky, to bylo něco, co si asi nikdo nedokázal do té doby představit, bylo to jakési magické. Dneska už je to, nevím jestli samozřejmé, ale rozhodně, rozhodně určitě se na to nedíváme, na to jako tehdy. A pak vlastně se začali ozývat, vlastně, nebo respektive začali jsme spolupracovat i s Národním divadlem, začali jsme, nebo Přesílali jsme třeba balet, což taky byl velmi svým způsobem, řekl bych možná, nevím, jestli mám to slovo použít, bizarní zážitek, když vidíte dva, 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 dva solisty, jak spolu tančí v rouškách, jo, což bylo jako věc, která opravdu, e, pro mě třeba bude zajímavé, jestli vlastně třeba to představení, které bylo nádherné, přežije vlastně tu covidovou dobu, jestli to je něco, co bude jenom takovým, jakoby unikátním světkem nenormální doby, anebo naopak vlastně už to lidi vezmou jako něco, co prostě patří k té době a vlastně to představení bude, bude fungovat i, i potom. Čili tyhle ty věci určitě začaly, začaly vlastně fungovat a Potom jsme hned začali sportovat s Pražským jarem a vysílali jsme živě i koncerty Pražského jara a postupně vlastně jsme doufali, že tím to končí a přes, přes léto i, na, podzim jsme začali vysílat spoustu, spoustu věcí právě s publikem. Abych jenom připomenul třeba skvělý, skvělý koncert Daniela Houpa na Pontonu na, na Vltavě, který měl teda neuvěřitelnou atmosféru vlastně tím, jak tam bylo spousta lidí s tím Pražským hradem, používání dronu, prostě byl to, byla to věc, která právě i díky spolupráci třeba s Arte, kterou jsme, kterou jsme tím, tím, dělali, tak byla výjimečná. Na, najednou prostě přišel podzim a začalo to znovu, takže jsme v podstatě stáli přes stejnou situací a vlastně těch přenosů, který jsme dělali, bylo jako spousta a trvají do dneška. Jarní hvězdy České filharmonie živě. Čtvrtý koncert uvede jedinečné skladby Roberta Schumana a Petra Iliče Čajkovského. Diriguje Semyon Byčkov. Slovem provází Marek Eben. Těšíme se na vás, Česká filharmonie i já. Přímý přenos dnes večer na Artu. Zajímá teď vlastně, jestli na, ten, na podzim, když se covidová situace vlastně znova opakovala, ta situace byla podstatně horší než na tom jaře. Ve vašem okolí, vaši spolupracovníci, pozorovali jste na nich, že by ta ochota dělat všechno to, co jste dělali do té doby, byla nižší, že by ztráceli te, tu naději v tom, že to má smysl. Byla tam nějaký... Patrný úbytek energie do toho znovu jít a znovu dělat kulturu naživo, pane Tauši. V tom našem případě právě naopak. Jo, já, já mám Čím to... víc COVIDu, tím víc energie. <laughs> <laughs> My jsme se zamilovali do těch forem, které tě, jako jsme objevili během té první vlny potom během léta, kdy jsme to už vysílali nejen na internet, ale živě do kin napříč republikou v tom rozvolnění. A, no a na, podzim, na podzim nás ta situace dovedla k tomu bláhovému počinu, kdy si tři šašci požádali Radu pro rozhlasové a televizní vysílání o udělení licence televize živé kultury. A, a, na, na dva měsíce jsme se tedy zmobilizovali a více než 700 divadelníků, 300 filmařů se spojilo, vytvořilo 70 celovečerních živých pořadů. Vy jste si vlastně konkurovali s ČT. Aha, vůbec v jednu ne. chvíli? Ne, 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 vůbec Ne, vůbec ne. My jsme samozřejmě jako byli byli ty jako v, v diskuzi a ve spolupráci celou dobu. Věřím, že jsme se doplňovali. To, že program naživo a celý ten koncept a formáty existují nadále a budou existovat nadále je jenom díky české televizi, jako která jak si tu, tu naši aktivitu rozeznala, jakmile to bylo možné se k ní samozřejmě připojila. My teď s panem ředitelem stavíme program naživo až do konce roku, No a vlastně každý týden společně vyrábíme jeden celovečerní pořad v těch, v těch formátech. Jako nikdo z nás nikdy nestál proti druhýmu naopak. Jo? My jsme jako právě jako ty šli spolu a já v tomhle tom jako vždycky rád používám analogii. Víte, jako do, dobrý hokejisti se můžou rodit pouze v zemi, kde všichni chtějí hrát hokej. Jo? A, a, a ve chvilku, kdy chtějí všichni dělat živou kulturu, jako čím víc nám je, no, tak tím víc živá kultura žije, tím víc mladých lidí se k ní bude, bude obracet. A to se dělo během toho podzimu. Jo. My jsme zasáhli víc než milion diváků během, během toho podzimu, což je samozřejmě méně než, než, než česká televize, ale je to prostě jako je to velké množství lidí. Já věřím, že se nám to jako bude dařit dál a věřím, že vlastně to celé to období se všítou hrůzou, kterou přineslo, jako přineslo taky věci úžasný, zajímavé a transformační, a které tu s námi už zůstanou a budou živou kulturu dál transformovat a otvírat mladým lidem. A to, je, to je taková jako zajímavá zkušenost z toho naživo, že se k divadlu a živý kultuře dostávají lidi, mladí lidi, kteří do divadla moc nechodí. No. Takovou zkušenost má i ČTA? No, já, já, chci jenom navázat, podpořit a souhlasit tady s Viktorem, že vlastně ty věci se skutečně jako můžou stát vedle sebe a je to vlastně skvělý, je to zázrak a není to jenom ČTA, ta česká televize, není to televize naživo, vše, vš, spousta divadel se pokoušela vlastně různy, růz, různé formy jak dostat něco k divákům, co není možné vlastně v době, kdy jsou divadel, divadla zavřená a pro mě je to spíš jako, já vlastně ani nehledím na to, co vznikne, co zanikne, co přežije a pro mě je to spíš ten, ten hlavní vzkaz vlastně té doby je určitá uh, velká, jak bych řekl, uh, energie vlastně z kultury přežít, vlastně ty nápady těch lidí, který, který jsou prostě překonat něco, co, co je nenormálního, že jo? a vlastně nějakým způsobem existovat, jo, a to si myslím, že je prostě to nejpodstatnější. ČT Art vlastně jakoby ten segment třeba toho divadla nebo těch živých přenosů není jediný, který dělá. ona nabízí lidem samozřejmě spoustu akvizičních věcí. Jo. My můžeme na rozdíl od právě třeba těch, těch menších společností nakupovat třeba um, opery z, z, z různých operních domů, dělat premiéry, laskaly, dávat koncerty akviziční, nabuka ještě prostě s významnými pěvci dělat koncerty tří tenorů nebo je pouštět, dávat, dávat koncerty Johna Lennona, když je výročí, výročího narození nebo svrti. A to jsou prostě všechno věci, které, které vlastně na ČTL existují. A vedle toho samozřejmě je skvělé, že existuje vlastně spousta věcí, ať už mimo televizi, anebo třeba v průniku, kdy se spoustou takhle jako organizací spolupracujeme. A to si myslím, že vlastně není věc konkurence, ale ono se to načítá nebo sčítá, možná násobí. Skvělá věc. Vy jste zmínil, že při tom jednom koncertu jste třeba používali drony i filmy, anebo televize naživo, používá vlastně velmi moderní technologie. Jak moc právě tahle složka pomohla k tomu, aby ten obsah a ta prezentace té kultury naživo byla tak atraktivní? Protože to možná je i ten efekt, že přilákalo sledování takových pořadů to mladé publikum, které by možná o klasické divadelní představení nemělo až takový zájem, pane Tauši. No to, zcela zásadní samozřejmě, jo. ale si tím nejdůležitějším prostředkem těch formátů, které se zrodily na té naší cestě, je kinematografický jazyk. Jo, samozřejmě, že dnes je plný technologie, živý přenosy sebou, já jsem se vlastně musel naučit vše o živých přenosech, což je paradoxní, protože můj tatínek udělal druhý přímý televizní přenos v Evropě, postavil první televizní kameru tady v republice, vybavil všechna televizní studia české televize a postavil všechny přenosové vozy české televize, od od 70. let až po nějaký rok 2000. Že byste jste vlastně byl vychováván od malička pro tu covidovou dobu, abyste <laughs> přišel, zastoupil ne, já, otce. Ne, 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 já jsem si v covidové do, covidové době uvědomil, že jsem měl tatínka víc poslouchat, ale <laughs> toho dalo naučit víc. Jo, ale, ale ta, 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 technologie je samozřejmě jako v dnešní době zásadní, ale to, to, co, to co nám přivedlo tu, tu největší část publikace, abych velmi, velmi toužil a toužíme s panem ředitelem společně teď, aby se nám podařilo na i vysílání nebo případně jako, jako k terestriálnímu vysílání u vybraných z těch pořadů přivést mladého diváka, který dneska žije především na internetu daleko víc než u terestriálního vysílání a skrze ty naše společné věci, následně ty mladé lidi přivést do divadely. Protože já se domnívám, že my budeme stát teď před obdobím, kdy budeme muset lidi učit znovu do těch živých prostor chodit. To je to, na co se chci zeptat. Jestli jste totiž během toho uplynulého covidového roku diváka nerozmazlili příliš? Protože dostal kulturu naservírovanou do pohodlí svého obývacího pokoje, na svoji pohodlnou sedačku, ne, na svoji dávno... velkou velkoplošnou obrazovku. Ne, to už je taky dávno, dávno prokázaný, samozřejmě všude, všude, na světě, jak v kinematografii, tak u divadla. Jo, už se dávno zjistilo, že když nasadíte film ve stejný den na, online i v kině, tak to neznamená jeho, tak to neznamená pokles návštěvnosti, protože jsou filmy, na které eh, chcete jít do kina, Ať už jsou to ty velkolepé výpravy do nových světů nebo, nebo vyloženě artové věci, které zase jejich publikum má spojeno s nějakým celovečerním kulturním zážitkem. a, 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 a Že jim se Bonda je třeba vidět na velkém plátně. Celá nezbytně. <laughs> Přesně to, tak, ano. To, o, tom, o tom se nebudeme vůbec bavit. To já můžu podepsat. Jo? To je vlastně strašně zajímavá věc, protože my, když jsme v, vlastně s některými divadly v minulosti, začali jednat o tom možnosti natočit nějaké výjimečné představení, tak vlastně drtivá většina divadel, naštěstí se to už mění, ale bylo to vlastně ve velké míře, se vlastně velkým způsobem bránila natočit něco, co je úspěšné a co se hraje. A my, jsme jim vždycky říkali, že opravdu to, co říká tady pan Tau, že to je naprosto prokázané, že vlastně něco, co u, divák uvidí v televizi, tak zvedne popularitu toho, co potom v tom divadle existuje, protože ta touha vidět něco na život, co jste viděli vlastně skrz televizní obrazovku, je obrovská. Jsme s jedním nejmenovaným divadlem, mě tehdy jednou udělali takovou dohodu, že už se blížila Derniéra, chtěli za to představení, přestat hrát, my jsme ho natočili, odvysílali a zvedlo se takovým způsobem zájem, že ho museli nejméně o rok vlastně... No, to nevím, ale, ale každopádně prostě takhle to jako funguje, jo. čili já si nemyslím, že to navíc, bavili jsme se o tom už na začátku, na to sdílení, ta energie, ta možnost prostě přijít někam a není to jenom o tom samotném představení, je to o tom rituálu, vy někam přijdete... Vy, vy vlastně se s někým potkáte, vy něco vidíte, vy se s někým smějete nahlás, vy se na závěr zatleskáte, pak odejdete, dáte si skleničku, teď si o tom popovídáte, jdete potom do hospody a to jsou prostě všechno věci, které doma prostě nemáte. Ona za... Vy se můžete snažit sebe víc, udělat prostě věc naživo přes televizi, ale ten filtr té televizní obrazovky je prostě neúprosný. Teď jenom otázka, jak ten filtr bude velký, ale bude tam vždycky tak pomalu se rozvolňuje kultura. Doufejme, bude i ten segment naší společnosti, který se postupně začne vracet k normálu. Spoustu divadel chystá na léto open air scény, aby mohli mít co nejvyšší počet diváků naživo. Co teď tedy připravuje ČT Art, potažmo Viktor Tauš a jeho projekty naživo? Začneme na ČT Art, jestli dovolíte. Tak my samozřejmě nezahálíme, my jsme, no my i teď se snažíme natáčet a já třeba připomenu teď jako jednu vlastně docela věc, na kterou se strašně těším a to je vlastně ten příklad těch takzvaně vyprodaných představení, které když budou v televizi, tak zvednou ten zájem a to je teď k narození nám i jsme minulý nebo předminulý týden natočili stále vyprodanou inscenaci audience u královny, kterou za pár týdnů zahrajeme k jejím narození nám, tak na to se těším skutečně hodně. A na to představení není možné se do Národního divadla téměř dostat. <laughs> takže v podstatě myslím, že, že, že diváci to opravdu, opravdu ocení. E, otevřou se a předpokládám ve velké míře a doufám letní scény, takže začneme natáčet věci, které se, které se natáčet nemohly, které se přesouvaly, ale stále vznikají i v době pandemie dokumentární filmy, které naštěstí lze točit. Chystáme Třeba dokumenty o Dagmar Peckové, Václavu Hodečkovi, designérovi, Řím Pelclovi. Těším se moc na Zlaté Praze, bude mít premiéru můj život s Bohuslavem Martinou tak to je vlastně věc, která dělá Jakub Somer vlastně v Velkoryse, taky ve spolupráci s Arte, tak na to se moc těším. Stejně tak spolupráce s Arte, velký portrét malířky Toaje, na to jsou prostě věci, na které, na které, se skutečně jako hodně těším. A vedle toho tam bude spousta zase přímých přenosů, zahajovacích koncertů, Smetanovi Litomyšle, Dvořákovi Prahy, půjdeme, půjdeme i do Laskaly na jejich zahajovací koncert sezóny. Čili já myslím, že ta sezóna bude velmi, velmi bohatá a těším se na to. mou a, a výsadou. Děkuji pěkně. Iva Janžurová slaví významné životní jubileum. V roli britské panovnice Alžběty II. exceluje v úspěšné inscenaci Národního divadla. Dejny se zeptají, co dokázala. Podle divadelní hry Petra Morgana Audience u královny. Pane premiére. Premiéra 17. května na Artu. A nějaké opakování toho unikátního koncertu z Národního divadla Národ, sobě, kultura, tobě. Já myslím, že by to repete chtělo, ale <laughs> zase si uvědomuji, že ale ty... připravit něco tak náročného... Já si myslím, že to je prostě zase ten příklad takového projektu toho kouzla okamžiku. Ja? Že my jsme vlastně do té doby dělali hodně e, klasické hudby, dělali jsme opery, dělali jsme... E, i některá divadla, ale vlastně ten rock pop, jako kdyby, jako kdyby uh, samozřejmě jsme muzikanti dělali spoustu streamů a podobně, ale tak jsme si řekli, že uděláme něco takového, ale obávám se, že to umožnila opravdu jenom pandemie, protože dostat se na čtyři dny do Národního divadla, včetně zkoušek, a udělat něco takového v přímém přenosu na tři hodiny, tak to už se jen tak by nepodaří. Já mluvím o tom géniu loci, protože Národní divadlo něco takového, myslím, ta historická budova hostila opravdu poprvé a díky vlastně jakoby instituci Národnímu divadlu i klukům z metronomu, kteří to zprodukovali, tak si myslím, že se povedlo něco neopakovatelného. Ano, samozřejmě určitě něco vznikne, ale zase stejně jako tehdy ta hvězda nebo první koncert, ty filharmonie, tak vždycky něco poprvé a vlastně ten efekt vlastně toho jako velkého překvapení, ten samozřejmě se úplně zopakovat nedá, i když uh, samozřejmě jako kvalita tam bude vždycky, pokud něco takového uděláme. Jaká je budoucnost filmů, divadla, televize naživo? Já jenom připomenu, že za ten projekt televize naživo, film naživo, máte české holva, dodatečně gratuluji. Děkuji. Takže co, co, bude s vámi, pane Tauši? No tak, s rozvolňováním, s nástupem uh, rozvolňování. No, uh, tak my do konce roku, nebo do konce, do konce ledna příštího roku na té platformě Film naživo Uvedeme tě 40 celovečerních živých přenosů a dalších 90 krátkometrážních formátů pro děti, což všechno tne realizujeme tne právě díky laskavé podpoře České televize, která ty formáty od nás přejímá a zprostředkuje je tak daleko většímu množství lidí, než my bychom kdy byli schopni, za to jsem opravdu hluboce vděčný a děkuju za to. Takže mě čeká do konce roku natočit 130 věcí. To není malý úkol. Kdy budete točit a svoji Amerikanku tak, aby šla do, do běžné kinodistribuce? Tam já, tebe, ještě tebe, mě dovolte, tebe, před my jsme e, e, spolu t, e, s Českou televizí, s kreativní producentkou Kateřinou Ondřejkovou, e, e, dále rozvinuli e, e, toto to, proskoumávání, jakým způsobem e, vyprávět divadlo skrze kinematografii. A e, natočili jsme v Národním divadle e, fantastickou inscenaci Jana Mikuláška Mariša v klubovém divadle na Zábradlí inscenaci roku Macbeth a Davida Jařaba a právě Amerikánku jako představitel alternativní scény v podobě skutečných, stříhaných, záběrovaných celovečerních filmů, které to divadlo zprostředkovávají opravdu jako kinematografii. A tak to na podzim chceme eventovým způsobem uvést v kinech a následně ve vysílání, ve vysílání české televize, to znamená, já teď dokončuju ještě tyto tři celovečerní filmy. No a, a až potom tedy Amerikánka. A až Amerikánka, já, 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 doufám, že se měla ta, ta covidová doba sebou nese jako spoustu specifikně padla část financování, takže se tomu jako věnuju, jak, jak nejlépe umím a jsem připraven ten film natočit víc, než jsem jako se cítil kdykoliv v životě a doufám, že se mě podaří na něm v zimě začít pracovat. A já se nesmírně těším na to a součástí těch pořadů, které točíme společně s Českou televizí, Naživo je právě to, že tedy Jatka 78 otevírají ten, to ohromné šapito Azyl 78. A já se těším na to, až tou formou divadlo naživo, vstoupíme do představení před živé publikum, to znamená, vy jste v živém publiku a vidíte celé kjeviště, jehož součástí je kameraman, který v tom jediném záběru jako autorským snímá herce v detailu. Diváci v sále vidí na plátně za scénou detail jeho okem, a toto živě vysíláme na uh, platformu Film na živo a následně to do vysílání přebírá česká televize, jo. To znamená, že uh, víte, ona ta doba uh, totiž samozřejmě bude jako ještě trvat velmi dlouho. Já se sice chovám jako absolutní optimista, ale jsem trošku pesimista v tom, jak to půjde, jo. A uh, uh, t uh, i pokud se podaří skutečně nás provočkovat tu zem, pokud se podaří ty kapacity rozvolnit k nějaké pro divadla smysluplné míře, tedy nejenom pro ty zřizovaná městem a státem, tak se lidé budou přece jenom oba, obávat jo? A, a budou jednou za čas, nebudou to riskovat každý týden v divadle. Ten návrat a... k tomu předcovidovému stavu bude zdlouhavý a pomalý. Přesně říkám. tak. Ano. A, tě, a já, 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 se, já se těším na to, že se tne, b, b, staneme s Českou televizí součástí toho e, e, procesu. E, e, Vábení diváků zpět do divadla, nějakého postupného překonávání těch velmi oprávněných obav o, o své zdraví. Pane Motle, poslední otázka na vás, možná zase trochu osobní, jako na začátku. Máte už teď zaškrtnutý nějaký program Divadlo Koncert, kam chcete vyrazit, až to bude možné? Protože ty letní scény, připomínám jenom, že budou vlastně. Hrát během letního období, pardon. Tak my už vlastně zase není to úplně tak soukromý, protože je to, je to zpětý s českou televizí, ale určitě bych se rád dostal na nějaký koncert Pražského jara, určitě bych se rád dostal na nějaký koncert České filharmonie. Těším se strašně moc, až se otevřou, kina, to mi chybí teda hrozně moc. Pojdeme se na Bondovi. <laughs> a doufám, že tam uvidíme spoustu vlastně filmů, třeba teď, teď který dostali Oscara a podobně, který já, já jako jsem přízně takže v podstatě se moc těším se moc těším až budu sedět zabořený v té sedačce a koukáte na velký plátno, ale pochopitelně ty věci e, potom e, člověk nebude navštěvovat až v okamžiku, kdy opravdu se začnou konat. A no teď je to vlastně to, co, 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 říká Viktor, je to vlastně všechno na jedné straně zalito je velkým optimismem, že se uvolňuje a na druhé straně vlastně skoro není ještě nic jisté, nikdo vám nic negarantuje. To jsou vlastně věci, které se mi možná nepatří, ale jsou svým způsobem smutný, protože vlastně kultura je něco, co v té Nás spojuje, co spojuje nás minulostí, budoucností, co nás přežije, co vlastně. A je to paradox, že když si uvědomíte, co všechno vlastně z minulosti znáte, tak zjistíte, že tam je obrovská škála lidí, kteří něco natočili, namalovali, složili a jedná se prostě o lidi z kumštu. Takže já doufám, že něco takového vlastně ta kultura teď, teď, teď se, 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 se ožije, ale je pravda, aby jsme zase nebyli tak úplně optimistický, tak trvat to bude. Já jsem slyšel, že tam Optimistická varianta, aby se to dostalo na dobu před COVID, je tak dva roky, pesimistická pět let. Není to, není to samozřejmě nic veselého, ale já doufám, že, že to uteče stejně jako utekl vlastně i ten, i ten, uh, i, ten i ten rok minulý. Jako život. <laughs> O kultuře naživo, o kultuře na ČT Art jsme si povídali se dvěma optimisty, filmovým a televizním režisérem Viktorem Toušem. Díky, že jste přišel do podcastu Kavky. díky. A s ředitelem ČT Art Tomášem Motlem. I vám díky, že jste si na nás udělal čas. Já vám moc děkuji. Tak podcast Kavky jenom připomínám, můžete poslouchat na webu České televize, na Spotify a Apple Podcast. No a já se loučím a těším se, že si pustíte i náš další díl.